Na 10. kilometru dálnice D5 z Prahy do Plzně mezi Rudnou a Berounem leží menší obec Loděnice. Na samém jejím kraji, stranou dopravního ruchu, stojí pěkně udržovaný zateplený panelový dům. V jeho 6. patře je byt s lodží, třemi neprůchozími pokoji a kuchyní, který v roce 2000 prošel rekonstrukcí. Koupelna, podlaha, rozvody elektřiny a najdete to i bezpečnostní dveře. Nyní je také čerstvě vymalováno. V předsíni je prostor pro vestavěné skříně, na společné chodbě zase na botník nebo kočárek. Potěší i společná kolárna. Loděnice má přes 2000 obyvatel s adekvátním zázemím a výbornou polohou mezi Českým Krasem a Křivoklátskou pahorkatinou. Ideální na výlety, pěšky nebo na kole. Třeba do svatého Jana pod Skalou nebo do Berouna, okresního města s krásným historickým centrem a kompletní občanskou vybaveností. Na metru z Ličín jste příměstským autobusem za 15 minut. Pokud hledáte alternativu k bydlení ve velké aglomeraci, doporučuji zavítat na realfriend.cz Loděnice, kde se dozvíte více jak o bytě, tak o domě i jeho okolí.